Tady na začátku si myslím, že je dobrý připomenout si několika britskými vtipy, co to je anglický vtip, protože to je unikátní věc. Tak když dovolíte první. Lady Thomasové právě telefonuje anonym. Včera jsem viděla na pláži vašeho manžela s pěknou 20letou blondýnkou. Opravdu, povídá potěšeně Lady Thomasová. To jste mi ale polichotila, mě už je skoro 50, ale prý vypadám velmi mladě. Nicméně jste se spletla, na té pláži jsme nebyli včera, ale loni v červnu. Sire, tohle je klasický. Sire, dovoluji si vás upozornit, že je dnes venku velice hezky. Já mám vám přinést toaletní papír? Jean, vysvětlete mi, jakou to má souvislost. Včera jste mi přece říkal, že se jednoho krásného dne z těch mých otázek poserete. A tenhle vtip, ten dokonce vyhrál nějakou anketu na internetu, dostal nejvíc hlasů, asi 300 tisíc, jako nejlepší britský vtip. Berte to s rezervou, je to anketa z internetu, ale pěkné je. Dva lovci jsou v lesích na lovu a jeden z nich padne k zemi v bezvědomí. Vypadá to, že přestal dýchat a jeho oči tupě zírají vpřed. Druhý muž vytáhne telefon a volá záchrannou službu. Křičí do telefonu. Můj přítel je mrtvý, co mám dělat? Telefonistka říká, uklidněte se, vysvětlím vám, co dělat. Nejprve se ujistěte, že je skutečně mrtvý. Následuje ticho, pak je slyšet výstřel. Muž se vrátí a říká, dobře, a dál?